Colt rozšiřuje i nabídku klasiků. Vždycky velice vkusně zabalený nože. Jsou to krásné dárky. Tady to je Canoe. S parovou střenkou. Dobarvovanou zřejmě. Typický model Canoe. Myslím si, že i v té správné velikosti. V té originální. Tak se dělají různý mini a maxi Canoe. Drop point nebo možná speed point čepel a pen blade. Tyhle klasici v nabídce Colt jsou velice pěkně udělaný, hezky zpracovaný a vždycky za rozumnou cenu. Je to tak čtvrtina ceny, co stojí case třeba. Takže tam je vždycky volba. Krásně balený.